Milé děti, tak jste to slyšeli při bohoslužbách. Jákob se vydal na cestu domů. Ale jak se říká, opakování je matka moudrosti. A také nevyšlo se mně všecko do toho příběhu, který jsem vám v neděli říkal. A tak ten velký příběh o velkém návratu a také o tom, jak Jákob přestal utíkat, poslyšte ještě jednou. Hospodin po dlouhém čekání otevřel i Ráchelino lůno. Narodil se jí Josef, to už víte. Pro Jákoba to byl signál vydat se domů, do země svých prarodičů a rodičů. Zdali pak ještě žijí otec a matka. A jak to bude s bratrem Ezauem? A tak Jákob jde k Lábanovi. Nech mě odejít, Lábane, strýčku můj. Nech mě odejít i s mými ženami a dětmi a se vším, co jsem si u tebe vydělal. Raději ne, myslí si Lában. Jákob je nad zlato. Je požehnaný, je tím, kdo přináší štěstí, kam jen přijde. Jsou takoví lidé. Kam jen šlápnou, všemu se daří. Vše začíná růst. Je to jako s Abrahamem a Sárou. Izákem a Rebekou. Kam přišli? Byl dobře. Byl pokoj. A Jákob, jo, ten je jim podobný. Ostatně i on má to, co měli oni. Zvláštní požehnání. Jiskru v životě. Takřka je zapomenuto, jak ho získal. Že to vlastně bylo tak říkajíc podvodem. Ale to teď nechme stranou. Lában Jákoba pustit domů nechce. Nechce přijít o takového šikovného pracanta. No, chce asi přijít ani o děti, vnuky, ale hlavně nechce přijít o to všechno, co si Jákob u něj vydělal. Dokud Jákob u něj má všecko pod kontrolou. No a to tihle chlápci, tihle lidé mají ze všeho nejradši. Mít všecko pod palcem. Jákob se u Lábana vzmohl. Měl velká stáda, to víte. A Jákob v tom všem vidí boží zásah. Ráchel, Leo, Bůh mého otce, byl se mnou. Teď vím, že mě volá, abych se vrátil do své země. Pojďte se mnou. Je nejvyšší čas opustit Cháran. Tohle místo, odkud vyšel můj děda s babičkou a moje maminka, už je mi těsné. A Jákob se tady v Cháran postavil na vlastní nohy. Ale tyhle nohy ho vedou na místo, kde má být. V zemi, kterou Hospodin slíbil už jeho prarodičům. Kde jeho táta kopal studny. A přiváděl tak vodu i ostatní. Jákob, jo, už to není ten chudák, který utíkal z domu. Teď je pán. Ale přesto se trochu bojí. Ráchel, Leo, půjdete se mnou? Půjdou s ním, mají ho rádi, důvěřují mu. Lában se k ním totiž nechoval moc hezky. Vlastně Jákobovi podivně prodal. Zahrál si s nimi opravdu podivnou hru. Ale Jákob se bojí odejít s Cháran. Nevěří, že by je Lában jen tak pustil. A tak se s Cháran vyplíží potají. No, slyšíte dobře. Jákob opět utíká. Sice je bohatý, má velkou rodinu, ale opět utíká. Jako kdysi z domu, kde podvedl toho svýho bráchu. Když se vydávají na cestu, Lában není doma. Je právě několik dní pryč, je na pastvinách a tam stříhá svoje ovečky. A s sebou má i svoje syny. Oni už si, ti synové Lábana, a Lában sám dlouho říkají, já jako přišel jako nuzák, žebrák. A teď je tu jako pán. Ještě chvíli
a bude bohatší než my. Tohle nesmíme tolerovat. Jo, závist, to je zlá věc. Kdo se nechá pohltit závistí, je blízko tomu udělat něco nepěkného. Když to Jakob zjistil, že ho tam moc nechtějí, už ho nic nedrží. A tak se vydal na cestu. Jakob cestu zná, jak by ne. Už jednou ji prošel, sice opačným směrem, ale prošel. Ale zná ji také proto, že je to cesta, po které kráčel otec Abraham, naplněn vírou, když ho povolal hlas Hospodinův. A také proto, že je to cesta, po které kráčela matka Rebeka, když stejný hlas zaslechla ve slovech Eliezerových. A je to cesta do země zaslíbené. Jákoba volá Bůh Abrahamův a Sářin, Bůh Izákův a Rebečin. Volá ho Ezau, jeho bratr. A Jákob se vrací ve svých šlépějích, vrací se domů. Než se ale vydají na tu cestu domů, něco se stane. Ráchel cítí, že tahle cesta má jen jeden směr. Domů už se nevrátí. Ví sice o Bohu, který Jákoba vede, ale že by se na něj spolehla celé a úplně, no to ještě nedokáže. S Bohem to má tak trochu rozházené. Nejdřív se musela dělit o Jákoba a pak dost dlouho čekala na dítě. Ráchel moc důvodu Hospodinu důvěřovat nemá. A tak poslyšte. V den odjezdu byla nenápadně tichá. Ještě jednou prochází stájemi a stodolami a zastavuje se na svých místech v zahradě. Jo, tady. Tady šplhala po stromech. Jo, tady. Poprvé políbila Jákoba. Ještě jednou prochází domem. Nahlíží do pokoje, kde se narodila. A kde žila jako dívka, kde se stala ženou. Ještě jednou se tiše zastaví u domácího oltáře. Tady jsem se učila modlit. Tady jsem cítila blízkost Bohu. Jaký to připadá vzdálené. Bohové zašlých časů, jejího mládí. A náhle pod dojmem okamžiku nepozorovaně popadne bůžky a schová si je pod sukně. Raději se nevydávat na cestu bez nich. Vydat se jen tak naslepo. Nejsem blázen. Naslepo do neznáma. A už je naráchel trochu moc. I když člověk ani pořádně neví, co dělá. Když se má rozhodnout, hledá oporu všeho možného, Ráchel ji vidí u bůžku svého mládí. Kousek domova. Chci si vzít sebou kousek domova. Ne, ale přinese jí to štěstí? Jsou to vůbec mocní bohové? Uvidíme. Karavana se právě vydává na cestu, tak nemeškejme a pojďme za ní. Po třech dnech se ale od ovcí vrací Lában. Jo, přijde domů a je nějak podezřelé ticho. Žádný děti, žádný dcery, Jákob nikde, stáda nikde. Lában zuří. Všichni jsou pryč. Nemešká ani minutu. Vezme své syny a žene se za nimi. Ten jim dá, je naštvaný do ruda, do běla, rozhavený. Jenomže on jim nic nedá. V noci se mu totiž zjeví Hospodin. Promluví k němu. Ve snu mu klade na srdce, aby Jákobovi neublížil. No tak po takovéhle podivné noci se ráno probudí a vydává se na stíhací jízdu dál. Sedmý den je na cestě, když doženou tu karavanu vedenou Jákobem.
Jákobe, co jsi mi to udělal? Oklamal jsi mě. Jako vězni si odvedl mé dcery. Proč jsi utekl potají? Proč se se mnou nerozloučil veřejně a čestně? Byl bych ti rád vystrojil rozloučení. S písničkami, bubínkem, citarou bych ti hrál. Proč pak si mi nedopřál, abych aspoň políbil své dcery na rozloučenou? Mohl jsem s tebou naložit zle. Ale tvůj Bůh se mi zjevil a ten mi klade na srdce, abych tě nechal odejít v pokoji. Jakub přiznal. Bál jsem se. Říkal jsem si, že nenecháš své dcery odejít, že mi je vezmeš. Lában jen těžko zadržoval vztek. Proč jsi mi ale ukradl mé bohy? Tvé bohy? Přísahám Pán Bůh, tvé bohy nemám, odpověděl Jákob. Jestli je tady najdeš, u kohokoliv, ten nezůstane naživu. Jákob právě nic netuše, vystavil svou milovanou ženu Ráchel smrtelnému nebezpečí. Ráchel totiž skryla bůžky pod sedlo na svém velbloudu. Domovní prohlídka začíná. Lában pročeše každý kout Jákobova stanu. Lejin stan taky obrátí vzhůru nohama. A stejně tak stany obou otrokyň, bůžci nikde. Na řadě je Ráchelin stan. Lában vstoupí a hle, tamhle v koutku v sedle svého velblouda sedí Ráchel. Nevinnost sama. Hledáte něco? Ano, hledám. A co hledáte, smím-li se otče ptát? Hledám naše bohy. Bojím se, že vám nemohu být k službám, tatínku. A nezlobte se na mne, že nevstávám, ale vidíte sám. Stalo se mi, co se stává ženám. Takže v Izraeli se o tom vypráví jako o veselém žertu. Hle, co to je za bohy, když se na ně dá normálně sednout? Jaká je jejich moc, když si je může Ráchel strčit pod sukni? A pravdu, není možné vymyslet pro ně legračnější místo. Těmhle bohům, Ráchel, nevěř. To jsou jen dřevěné atrapy. Pro Ráchel to ale zas tak veselá historka nebyla. Málem jí to stálo život. A taky jsou pro ně ještě stále ti bohové důležití. Spolehne se Ráchel někdy na Hospodina? A třeba nám to příběh ještě někdy poví. Pojďme dál. Lában své bohy nenašel. Našel si ho ale onehdá v noci Hospodin. A tak Jákob a Lában jdou nakonec každý svou cestou. Ale než se tak stane, těm dvěma se něco stane. Ti dva se usmíří. Hospodin jim tam dal takový zvláštní prostor. Prostor, ve kterém se potkají a ve kterém se rozejdou v pokoji. Často to mezi nimi bylo napjaté. Kdo z koho? Ty nebo já? Ale končí to jinak. Už ne ty nebo já, ale ty a já. Jákobe, ty a já, my dva spolu, uzavřeme smlouvu. Tento kámen zde bude na svědectví. Bude se jmenovat Mispa, hlídka mezi tebou a mnou. Zanedlouho už budeme daleko od sebe. Kdyby jsme dcery zanedbával, já se o tom nedozvím. Bude to ale Bůh, kdo bude svědkem naší smlouvy mezi tebou a mnou. Kolem tohoto kamene, který tu vztyčíme, na věky nikdy neprojdu s nepřátelskými úmysly proti tobě. A stejně tak ty. Nyní jsme přátelé, Jákobe. Hospodin, ať je naším svědkem. Jákob souhlasil. Smlouva byla uzavřená. Dokonce spolu pojedli. Jedli chléb? No to není jen tak jíst chléb. Jen tak s někým nejíme. Tady se děje něco víc než jídlo. Když s někým jím,
musí mu důvěřovat. A když s někým jím chléb po uzavřené smlouvě, skutečně mu důvěřuju. Těm dvěma se to nakonec povedlo. Druhý den na zítří poženal Lában svým dětem, políbil je na rozloučenou a odjel. V našem příběhu se tak náhle zjevila duha. Dva podvodníci, bývalý dělník z donucení, který pro lest nešel daleko Jákob, a jeho pán, který ho 20 let využíval, či dokonce zneužíval, který ho také neváhal podvést, a Lában. Jo, tak tihle dva nakonec překonali sami sebe. Bůh se postaral, aby se nerozešli ve zlém, ale v dobrém. Příběh má končit tam, kde se něco důležitého stane. Tady to důležité místo je. Necháme ty dva chlapíky jít. Příště se totiž Jákob, který už neprchá, neutíká, opravdu dostane domů, do země zaslíbené. Tak uvidíme, co na to Ezau. Mějte se hezky. Přeji vám všem Boží požehnání, to, které provázela Jákoba a celou jeho rodinu.